Ahoj, děti! Na straně 22 jsme už u čtvrtého cvičení. Zadání, které je trošku delší, si samozřejmě přečtete sami. No a když si prohlížím ty příklady, tak vybírám tohle interaktivní cvičení, abychom se trochu rozpočítali. Tak, jaký tady máme příklad? 22 minus 1. Co nám pomůže? 22 minus 1. Výsledek, jaká barva?

29 minus 2, 27 a ještě jednou. 39 minus 4, 35. Tak myslím, že jste připraveni. Přerušte video a dejte se do práce. Vypočítáno. Fajn. Takže nejdříve připomenutí toho zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 31, vybarvy žlutě. Výsledky příkladů, které jsou menší než 31, vybarvy oranžově. Pozor, tak tady už nejsou jenom dvě úlohy. Tady je jedna úloha na počítání, jedna úloha na žluté vybarvování a, dru a třetí úloha na oranžové vybarvování. Počítání asi nebyl žádný velký problém, protože jste zjistili, že nahoře je vždycky příklad do deseti, který vám dál pomůže. Takže 4 minus 3 rovná se 1, 24 minus 3 rovná se 21, 34 minus 3 rovná se 31. Tak tohle zkontrolujeme, bezvadný. No a podíváme se sem. Nejdříve zkontrolujeme ty výsledky, takže druhý sloupeček 7, 27, 37, další 4, 24, 34, předposlední 1, 21, 31 a poslední sloupeček 3, 23, 33. Tak, to byl ten první úkol. No a teďka žluté vybarvování. Tak. Žlutě. Co žlutě? Větší než 31. Takže 37, 34 a 33. A pozor, nebyl to ještě konec, menší než 31 oranžově. Takže to vlastně byla všechna ostatní čísla, která byla v prvním a ve druhém řádku. Jenom 30 jedničky, dvě 30 jedničky zůstaly nevybarvené. Máte to tak? Skvělá práce, jsem rád, no a můžeme jít do závěrečného pátého cvičení.